Nejchytřejší Čech testy společnosti Mensa mu naměřili IQ 206. Mohl by asi dělat cokoliv, přesto svůj život zasvětil studentům. Je zakladatelem jedné z prvních soukromých středních škol u nás. Jak učí člověk, jehož mozek by v nadsázce řečeno stačil dvěma lidem, kdyby se o jeho inteligenční potenciál podělili? Karel Kostka-Kubeka přijel ze Vsetína a je naším hostem. Děkujeme. Děkuji za pozvání. IQ 206, není to jen číslo? Je to jen číslo. Je to jen číslo a ať jezdím na besedy, nebo přednáším, nebo učím, tak myslím, že od jiného učitele jsem nerozeznání. Ono to IQ znamená spíš schopnost řešit úkoly jiným způsobem, než řeší ostatní lidé. Máte možná víc variantních řešení při rozhodování a na první pohled nepoznáte, jestli člověk má IQ 160, 200, 105, protože jakékoliv IQ nad 100 už je lehce nadprůměrné, nebo pak už je nadprůměrné, ale zvnějšku na člověku nepoznáte, jak velké IQ má. A zevnitř, jak se tedy vaše myšlení liší od člověka, který má průměrné 100 IQ, řekněme? Liší se možná v tom, že vidíte víc těch variantních řešení. Můžete jak jsem říct říkal. Nějaký konkrétní příklad? Já řeknu příklad, narazíte na nějakou překážku v životě a člověk, který má IQ 80, tak vidí jedno, dvě řešení, vidí to černobíle. Čím má člověk vyšší IQ, tím více ho napadá možnosti, jak tu překážku překonat. A proto někdy lidé s vyšším IQ jsou pomalejší než ti, kteří mají to IQ nižší, protože oni vypadají, že jsou zpomalení, ale v zásadě potřebují jakoby předsedit všechna řešení a vybrat si potom to nejlepší. Že vy jich máte třeba 80? Takže může být třeba 80, říkám, že já, ale může jich být takto víc. Ono víte, co upřímně řečeno, IQ nad 180 už je prakticky neměřitelné, protože tam už máte velmi málo jedinců, kteří mají podobné IQ, či ta validita už je velmi nízká, takže řeknu, těch 140, 150 se měří ještě velmi přesně. Ale výše už to měření je víceméně taková plus, minus odhadovaná výše. Nikdy tedy vysoká inteligence není na překážku nakonec? Já si myslím, že není. Je pravda, že řada publikací píše, že je, protože lidé s vyšším IQ jsou asociální, těžko se zařadit do společnosti, mají řadu třeba poruch osobnosti, umývají poruchy učení. Já mám pocit, že mě se nic tohle nedotklo, že jsem naprosto normální, obyčejný člověk. To říká každý. Nebo myslí si to. Každý. Jak se to dá změřit? Jak se vlastně dá změřit to, když vlastně za vámi už nikdo není? Nebo asi je, ale už jste sám říkal, že už na těch 180 už se to měří těžko. Jak se to dá změřit? Podle čeho se to zjistí, když potom to IQ je takto vysoké? Oni existují Raven testy, to jsou testy, které vám změří IQ poměrně přesně do určité výše. Mm-hmm. A čím je ta výše IQ, to koeficientu vyšší, tak tím už je menší validita. To znamená, že už si můžete co na více jedinců stejné úrovně. Takže skutečně, když se někdo uvádí, že má IQ 240, 220, 206 a podobně, tak je to skutečně to už je více méně jenom odhad. Mm-hmm. Kolik je vás takových na světě? Těžko říct, ono se uvádí celá ta škála, přece Gaussovu křivku, to je takový to rozčlení jevů ve společnosti, tak už je to v setinách procenta. Co vám dává vyšší IQ? Je to třeba, to zaznamenala jsem, že vlastně děláte víc věcí, nebo věnujete se úspěšně vlastně více oborům, více věcem, dává vám to tu rozmanitost? Dává mi to rozmanitost. Myslím si, že když chci, tak jsem velmi rychlý, to je třeba při psaní knih, nebo když třeba skládám nějakou hudbu, nebo když maluju, tak všechno dělám násobně rychleji, než se tomu děje běžně. A myslím, že těch činností dělám hodně. Jsem ředitel školy, ředitel nebo proděkan na fakulty na vysoké škole, jednatel mateřské školy, ředitel základní mateřské školy. Či ty věci dělám jakoby dohromady a vůbec nemám potřebu toho na překážku, protože všechno docela jistě mám jako v uvozovkách pod kontrolou. Samozřejmě fyzický člověk nestíhá všechno, co bych chtěl. Ale baví mě to a jde to. A to, co si říkal o muži, že jsme schopni dělat pouze jednu věc, že víc věcí najednou, tak mám pocit, že jsem v tomto jako žena, že se mi daří dělat více věcí najednou. Všechny otázky jste v testu odpověděl správně. Jste genius tedy? Nejsem genius. To je to normální, je to všechny otázky v tom testu vyplnit správně? Ona je otázka, co je normalita, protože normalita je vždycky nějaký průměr, nějaký průsečík něčeho. Ale třeba jak jsem hovořil v některých svých vystoupeních, tak já jsem skutečně 4-5 minut nevyřešil ani jednu otázku, protože v něčem zase naopak možná to vyšší IQ člověka brzdí, protože jsem hledal v tom pořád nějaké záludnosti, takže to ostatní všichni psali. Ale pak jsem velmi rychle celý ten test napsal a pak jsem to ještě dělal opakovaně, že jsem napsal velmi rychle ty testy a nenarazil jsem na žádnou překážku. Ale je to možná trošku malinký jiný průběh celého toho myšlenkového procesu, který v člověku probíhá. Ale navenek, jak říkám, to nijak nepoznáte a myslím, že navenek žiju naprosto normální, běžný, obyčejný život jako každý jiný člověk. Říkal jste, že je to dílo intuice plus kvalifikovaný odhad. Kdybyste šel teď znovu do toho testu, bylo by zase všechno správně?
Já si myslím, že ano, ale to si zas můžu jenom myslet. Mm-hmm. Může být, že se něco změnilo, ale myslím, že by to správně bylo. Můžete mi tedy popsat ten váš myšlenkový proces, co se vlastně odehrává, protože předpokládám, že nemůžete znát exaktně všechny ty věci, které tam byly. Ano. Znamená to, že pracujete zřejmě v tom svém prostoru s nějakým jiným myšlenkovým procesem. Můžete ho popsat? Souhlasím. On ten text v podstatě nevychází ani z exaktních poznatků, ale mm-hmm. je založen na tom, že musíte vydedukovat z nějakých znaků nějaký znak další, který následuje. A já jsem nikdy měl moc rád matematiku, už vůbec ne geometrii nebo goniometrii, a proto mi ty testy zpočátku nešly, že mi trvalo docela dlouho, než si ta moje mysl byla schopna uvědomit, co vlastně mám řešit a jak to mám řešit. A pak jsem to teprve řešil. Zase jsou věci, na které jsem naprosto neschopný proti jiným lidem, a pak se dostávám už k té kvantové fyzice, o které se taky chceme bavit, protože mám pocit, že mě to myšlení někdy odpovídá tomu kvantovému procesu, i když slovo kvantový se dneska nadužívá a i zneužívá. Ale připomíná mi to myšlení v podstatě takový ten kvantový chaos a tu superpozici, že prostě na více místech najde odpověď na jednu jedinou věc. Takže jste schopen vlastně s tím svým myšlenkovým procesem pracovat tak, že to, co tam je, tak to dokážete nějakým způsobem spojit a přečíst a tím ano, najít správné odpovědi? Děkuji za tu otázku. Ano, mám pocit, že dokážete nasát informace a z nich vydedukovat odpověď. A ono to připomíná, než hrajete loterii, ale spíš máte pocit intuice, než skutečného rozumového rozhodnutí. Čili ta intuice člověku napovídala, jaká je správná odpověď, přestože rozumově si nedokážu vysvětlit. Rád bych znal rozumové vysvětlení, ale já znám v podstatě výsledek.